Nikdo už dnes přesně nespočítá, kolik žije v českých domácnostech koček. Někde chovají jednu, dvě kočky, jinde vládnou už hotové kočičí klany čítající 5 i více hlav. Paní Zdeňka má v bytě koček přes 30. Možná už ke 40. Přesné číslo nebude znát ani ona sama. Navíc se jejich počet každou chvílí mění. Je ale ještě normální mít v bytě tolik zvířat? A co na to všechno říkají přímí sousedé paní Zdeňky? Přinejmenším jeden z nich, pan Josef, s daným stavem srozuměn rozhodně není. Vadí mu především všudy přítomný zápach linoucí se celým domem. Stěžuje si u soudu oprávněně? Na to snad brzy budeme znát odpověď. Dobrý den, děkuji. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci žalobce Josefa Steinera a žalované Zdeňky Valentové, a to na základě ustanovení paragrafu 79 a následující zákona číslo 99/1963 sbírky občanského soudního řádu ve znění pozdějších zákonů o omezení vlastnického práva. Pane Steinere, postavte se prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete doplnit? Trvám na své žalobě v plném rozsahu, jak byla podána. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Pan Josef žije v činžovním domě už přes 30 let. Za tu dobu poznal celou řadu nájemníků, z nichž ne s každým bylo úplně snadné vyjít. To, jakým způsobem nakládá se svým bytem paní Zdeňka, ovšem podle něj překračuje všechny rozumné meze. Pan Josef se snaží být tolerantní, ale poslední roky se podle něj nedá v domě jenom díky paní Zdeňce vůbec žít. Paní Valentová, postavte se prosím. Vy souhlasíte s podanou žalobou? Já pochopitelně s podanou žalobou nesouhlasím a nechci tady být šikanována. Dobře, děkuji. Zatím vás nikdo nešikanuje, zatím jsme úplně na začátku. Doufám, že během jednání vás ani nikdo šikanovat nebude. Paní Zdeňka nikdy neměla děti. O to větší láskou, ale byla schopná zahrnout zvířata, která chovala. V posledních letech už šlo bezvýhradně jen o kočky a starost o ně začala brát jako své životní poslání. Rozhodla se, že se postará o zatoulaná zvířata bez domova, kterým bude poskytovat nejen střechu nad hlavou, ale i veškerou péči, které bude schopna. Pane doktore, prosím, předneste žalobu. Děkuji. Vážený soude, žalobce se podanou žalobou domáhá požalované na základě ustanovení paragrafu 1013 a následujícího zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku omezení vlastnického práva. Žalovaná vlastní byt v činžovním domě ve druhém podlaží. V tomto bytě žalovaná chová něco okolo 30 až 40 koček. Můj mandant vlastní byt nad žalovanou. Zápach a zvuky, které se linou z bytu žalované, jsou v míře nepřiměřené poměrům a obtěžují žalobce a ostatní obyvatele domu. Zápach je na chodbách a ve výtazích. Do bytů zápach dokonce proniká stoupačkami a také kabeláží. V létě není možné otevírat okna, neboť pach stoupá z bytu žalované přímo do žalobcovy kuchyně. Žádáme proto soud, aby limitoval žalované chov koček na maximální počet 5. Děkujeme. Tak, děkuji vám. Pane Steinere, postavte se prosím. Tak, my jsme vyslechli z úst vašeho právního zástupce celé znění žaloby, slyšeli jsme tam podstatné věci. Já bych se na ty podstatné věci ráda podívala podrobněji. Chci slyšet vaše vyjádření k tomu všemu. Nejvíce poznačila jsem si, že se nejvíce hovořilo o tom zápachu, všudy přítomném zápachu, po chodbách, ve výtazích, v bytech a tak dále. Můžete začít, můžete se k tomu všemu vyjádřit. Je to pravda? No, je to pravda, jako v plném rozsahu, jak bylo řečeno. Vejdete do baráku, první, co je vás praští přes nos, smrad. V noci je to hluk, kamkoliv se vrtnete v tom
vyjdu ven a cítím ze sebe kočky, ať si vemu cokoliv na sebe, než si jedu výtahem dolů nebo sejdu po schodech, smrdím, smrdí všechno. V tom činžovním domě nebydlíte pouze vy, bydlí tam také vaši sousedé, bydlí tam jiní lidé. Sdílí s vámi stejný názor? Všichni sdílí stejný názor. Sepsali jsme i petici na to, která byla podána, aby prostě s tím žalovaná paní Valentová. Dobře, já to tady mám i poznačeno ve spise, že byla sepsaná opravdu ta petice, ale dle tady těch údajů... Podle všeho vám tedy zdaleka všichni obyvatelé domů tu petici nepodepsali, nebo pletu se? Neplete jste se. Nepodepsali, protože se báby bojejí. A proč by se mě měli bát? To je všecko lež. Protože pokaždé, když nasknete nebo řeknete paní Valentové něco ohledně jejich koček, vyhrožuje, nadává, je vulgární, neskuli o tom, že najdete i ve schránce nebo pod rohoškou. A to se omlouvám za svůj výraz, ale je to tak. Ale dárečky jsou na denním pořádku. Lžeš, prostě nic takového. Proč by mě se měli bát? Jsem já nějaký člověk, kterýho by se lidi báli? No řekněte. Teď se kvůli vám i odstěhovali lidi. To je lidi taky prostě, lež. To je to zásadní lež. Argument. Opravdu se někteří nájemníci z toho důvodu, že je zápach v celém domě, odstěhovali? Ano. Ano, je to doložený, 4 rodiny, třeba Váňovi se museli odstěhovat, protože všude jsou chlupy, zápach z koček, zjistili, že mají alergické děti na kočky, museli se odstěhovat. Další 3 rodiny se odstěhovaly z tohoto důvodu. Do dneška jsou 2 byty volný. Proč jsou 2 byty v Praze volný? Plná hloupost. Nesouhlasím. Nikdo tam nechce bydlet. Nesouhlasím, vůbec. Přijde vám návštěva. A vy se stydíte, protože oni přijdou a říkají, co to je. To je smrad prostě sousedky pode mnou. Já mám i nějaké záznamy v tom spise, že snad u vás byla také nějaká novinářka, to můžete potvrdit. Ano. A že vznikl nějaký článek. Ano. To můžete potvrdit, ano. Vznikl článek, který byl sepsán na základě, prostě už se nedalo nic dělat, zkusil jsem i tuto variantu. Stejně to je nepředmětný, jako nereaguje na nic. Paní soudkyně, já tady ten článek mám, mohu vám ho doručit krátkou cestou? Ano, dobře, přistupte. Tak děkuji vám, paní doktorko, vy chcete nahlédnout? Ne, děkuji. Dobře, děkuji, můžete se vrátit na místo a já to založím jako listinný důkaz do spisu. Dobře, tady v tom spise mám také nějakou poznámku, že ta paní novinářka snad také byla alergička a že to bylo velmi zajímavé, když vstoupila do toho domu a že to opravdu bylo velmi těžké tam vydržet. Je to tak? To můžete potvrdit? Je to tak, prostě to byste musela zažít. Musela byste přijít, abyste to viděla, cítila, abyste prostě... Takhle to nejde prostě ani popsat. Dobře, zatím jenom tak krátce, mě to asi bude v tuto chvíli stačit. Určitě vám budu dávat ještě nějaké doplňující otázky. Řekněme, že pro rozjezd mám zatím všechno, co potřebujeme. Zásadní je zápach v domě. Někteří lidé se odstěhovali z důvodu toho, že tam se nedalo vydržet, že tam byly nějaké alergické děti, to jste mi řekl. Pak, že tam byl zájem i novinářů, takže to je asi nějaká větší. Řekněme, už kauza i sama paní novinářka měla alergickou reakci, což mě připadá. Omlouvám se, že jsem se i pousmála nad tím, ale jde psát o tom, že tam jsou alergičtí lidé a kvůli tomu se stěhují a sama měla alergickou reakci. Dobře, ono to je i tady poznamenáno, jak jsem si všimla v tom článku, že vlastně ona sama píše, jakou reakci měla, proto o tom mluvím. Dobře, takže děkuji vám, mě to v tuto chvíli bude stačit, můžete se posadit. A vás, paní doktorko, požádám o vyjádření k celé té žalobě. Vážený soude, žalovaná se žalobou nesouhlasí. Chov koček a starání se o něj její životní náplní. Není si vědoma, že by kočky někoho obtěžovaly zápachem nebo hlukem. O kočky se velmi dobře stará, jsou všechny odčervené, nepáchnou a jsou čistotné. Vždyť kočky jsou čistotné, to snad každý ví. Měla jsi někdy 40 koček v takovém malém prostoru? Kočky jsou čistotnější než ty. Tak, dobrý, necháme, jo, dokončím. Paní doktorko, domluvíme se na tom, že své názory a emocionální postoje vůči
čemukoliv si necháte mimo tuto soudní síň, to rozebírejte opravdu se svou mandantkou, ale tady budu chtít věcné, konstruktivní postoje a vy, pane Steinere, vy buďte tak laskav, nerušte a prosím, pokračujte. Dobře, omlouvám se, ano. Ale lidé v domě nepřejí jejímu koníčku, což je velice smutné. Prostě no. Žalobu má klientka odmítá a byla by ráda, kdybyste to v celém rozsahu zamítla, protože prostě to vnímáme jako pomstu žalobce, který chce vypudit se svého bytu, protože ho chce sám pro sebe, potažmo pro svoji dceru. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak. Podíváme se, paní Valentová, na to z vašeho úhlu pohledu. Postavte se, prosím. Můžete se ke všemu, co jste vyslechla, vyjádřit? No, já v podstatě se můžu vyjádřit jenom tak, že všechno řekla moje státní zástupkyně, moje zástupkyně, tedy. Dobře. Jo? A nemám k tomu další, prostě, co bych k tomu řekla. To nejpodstatnější, co vaše právní zástupkyně vyslovila v tom vlastně vyjádření k žalobě, bylo, že tedy za vším stojí, já jsem si to tady poznačila, za vším stojí zájem pana žalobce o váš byt, který on chce pro svou dceru. Od toho se odpíchneme. Ano, ano, to je pochopitelné, protože já, když už jsem se do toho bytu nastěhovala, tak on za mnou přišel s tím, že ten byt chce pro svou dceru a měl o ten byt eminentní zájem. A já jsem jak ten byt nechtěla. Jak dlouho tady tato situace trvá? Ta situace trvá v podstatě od té doby, co jsem se nastěhovala do bytu po svojí matce. Jak dlouho to je? Jeden, dva, tři roky? Je to několik let. Je to několik let, s tím, že moje maminka tam dříve bydlela, já jsem za ní chodila. Už v té době jsme měli nějaké konflikty tady s panem navrhovatelem. A potom, když maminka zemřela, tak jsem se do toho bytu nastěhovala, protože jsem potřebovala větší byt, bydlela jsem v garzoniéře. A on už v té době chtěl, abych mu ten byt přenechala za naprosto směšnou samozřejmě sumu. Musel by asi nabídnout daleko víc, abych o tom uvažovala. Já si to trošičku shrnu, protože jste toho řekla poměrně hodně, abych se v tom trošičku orientovala. Takže pan Steiner, máte pocit, chce byt pro svou dceru. Ano. Chtěl ho od vás odkoupit. Ano. Vy jste na to nepřistoupila a sama ze své garzoniéry jste se nastěhovala do většího bytu po své matce. Ano, protože jednak to bylo po mamince a jednak jsem potřebovala větší byt. Tak a přesně k tomu směřuji. Vy jste potřebovala větší byt. Ten důvod k tomu, že jste potřebovala větší byt, byl ten, že už tehdy jste měla tolik koček. Ne, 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 já jsem v té době chtěla větší byt, protože jsem nechtěla bydlet v jedné místnosti, já jsem jich měla jenom tak malinko. Jenom tak malinko, tak při nastěhování do tohoto konkrétního bytu, kolik jste jich měla? Dvě. 20. Dvě. Dobře, a předpokládala jste, že jednou jich bude tolik těch koček? Víte, ono to vzniklo tak jako nějak spontánně, protože vlastně vy jdete po ulici, vidíte kočičku, která je nešťastná, která mrzne, která nemá co jíst, že? Takže tak, si ji prostě já vás zastavím. Existují útulky a různé organizace, které se o toulavé kočky jsou schopny postarat. Mají na to prostředky, mají na to prostory. No, to je sice pravda, ale ta kočička nemá domov, že? Já jsem tam dávala jako kočičky, o které jsem se starala, tak jsem postupně umisťovala samozřejmě do těch zařízení, ale prostě nedáte jim ten domov, jo? Takže vlastně nedáte jim tu lásku, nedáte jim tu péči. Dobře, proto vy jste takovému množství koček, řekněme 30 až 40 kočkám, jak jsme slyšeli, poskytla své útulné 3+1. No, popravdě řečeno, a ty buď sticha, popravdě řečeno, ono jich není 30-40. To je vlastně takový počet, který je možná maximální, ale ty kočky tam jsou přechodně. Já mám svých koček jenom málo a vlastně snažím se umisťovat ty kočičky do milujících rodin. Dobře. K lidem, kteří je chtějí. Takže vy máte vlastně pro ty kočky takzvaně dvě adresy. Jedna je trvalá, tam je zhruba tak 10 koček a druhá je přechodná, tam je ten zbytek. Ano, je to tak, poskytujete? 10 je možná přehnané číslo, ale v podstatě je to tak.
Dobře, takže některé kočky jsou u vás nastálo a některé, řekněme, přijdou a odejdou. Já se rozumím, snažím si nějakým způsobem opatřit, nakrmit, odčervit. A pak je pošlete pryč. A pak je pošlu třeba, dobře, když najdu přijdou někoho, a odejdou. Kdo se jich ujme. Na tom se shodneme. Přijdou a odejdou. Ano. Nejsou tam nastálo. Ano. Přesně toto chci slyšet. Ano. Ano. Takže děkuji vám, mě to v tuto chvíli bude stačit. Pane doktore, máte otázky k paní Valentové? Velmi rád, děkuji. Paní Valentová, vás poprosím. Já bych teda chtěl tady slyšet to přesné číslo. Vy jste řekla maximálně 40, ale tedy jaký je přesný počet těchto koček ve vašem bytě? Podívejte se, to je strašně jako rozdílné. Záleží na tom, jestli je léto nebo zima, kdy ty kočičky potřebují pravidelnou... Mě to zajímá k dnešnímu dni, kolik tam máte teď aktuálně koček, ne, no, co tam bude v létě. No tak určitě víc než 10. Určitě víc než 10. Co to znamená? Chci tady po vás přesné číslo. Váni neví, kolik tam má koček. To je prostě... Ale to se, prosím vás, každý den mění. Jak to mám vědět? Prostě já se o ty kočky starám. Já je nechávám očervovat, já je nechávám kastrovat. Já se o ně strašně starám a snažím se je umisťovat. Každý den se to mění. Zrála na psychiatra. Takže se od vás tady nedozvíme přesné číslo. Dobře. Ale dobře, no tak dneska třeba 14. Dneska třeba 14, ano. Zítra to může být 20 třeba. Zítra to může být 20, pokud najdu na ulici některé kočičky prostě trpět. Já to nesnesu, když prostě zvířátka trpí. Paní Valentová, řekněte mi, mají všechny ty kočky svůj kočičí záchod? Kolik tam máte kočičích záchodů? No každopádně dost na to, aby tedy měli kam chodit, jo? Každopádně dost znamená tedy co? To znamená, že tam byla třeba hygiena, která se podívala, kolik mají kočky záchodů, když už jsme u toho. Ano. A nic neshledala, žádné pomýlení. Prostě ty kočky mají dost záchodů, já se o ně starám, jak nejlépe umí. Kdy tam byla ta hygiena? Mám nějaký dokument od toho, to jsme posílali. Máte nějaký dokument, ale sama jste řekla, že počet koček se každý den mění, takže to mi přijde trošinku irelevantní. Řekněte mi, ale jsou všechny tyto kočky socializované, opravdu všechny chodí na ty kočičí záchody? Ale jistě, kočka je čistotný tvor. Kočka je čistotnější než mnozí lidé. To jo, ale ten záchod musíš taky čistit a ne tam smrdět v tom baráku. Ty si choď na svůj záchod. No, já si chodím, ale ty, aby si chodila na svůj. Stačí. Postavte se, prosím. Pane Steinere, já chápu vaše rozhořčení. Chápu, že když jste 24, řeknu to naprosto lidově, 24/7 v něčem, co je pro vás nekomfortní, co se vám nelíbí, takže pokud máte možnost o tom hovořit, tak si to prostě užijete. Zvláště před soudem. Buďte tak laskav. Chovejte se, jak se u soudu chovat máte. Nebudeme tady tím pádem o tolik déle, než když budete přerušovat. Rozumím. Můžete se posadit. Proti vám samozřejmě byla také sepsaná petice. Vy si ani neuvědomujete tedy, že byste nějakým způsobem omezovala vlastně svoje sousedy v celém domě? Pokud já vím, tak tu petici nepodepsali všichni. Mhm. A dokonce ani nájemníci, který bydlí na stejném patře jako já, ji nepodepsali. Za to ji podepsala spousta lidí, kteří v tom domě vůbec nebydlí. Jak to můžeš vidět, když jsi si ji ani nevyzvedla? To teďka leží furt dole. Podepsala třeba tvoje dcera, která tam vůbec není. Paní Valentová, tady vlastně není tak, nebo to je možná vlastně úplně jedno, zdali to podepsali všichni, tam stačí, že někteří obyvatelé jsou s tím pohoršení, cítí zápach, cítí se nekomfortně ve svých bytech. Tak si to prosím laskavě uvědomte. Vážený soude, já nemám na paní Valentovou dalších otázek. Paní doktorko, vy budete mít otázky ke své mandantce? Ano, ano, určitě. Děkuju. My si teď společně projdeme všechny ty kroky, které pan žalobce podnikl proti vám a samozřejmě tedy i ty sousedé nebo ty prostě obyvatelé toho domu. Tak. Takže pojďme se podívat na tu první věc, to znamená tu petici. Mm-hmm. Vy jste teď už tady řekla, že to ale nepodepsali všichni a rozhodně, že to nepodepsali ti, co bydlí s vámi na tom patře, že? Samozřejmě. Takže potvrzujeme, ano? Ano.
A potvrzujeme taky to, že to podepsala taky dcera pana žalobce, která ale v domě vůbec nebydlí. Jasně, ale on chce ten byt pro ní, že? Ano, ano. Jsi dal. Jo, to je otázka, jestli vůbec petici může podepisovat někdo, kdo tam ani nebydlí. No, nevadí. Tak, a pojďme se podívat na ty kroky, které pak podnikl pan žalobce na tom družstvu. Ano. Jak to tam je s tím družstvem? On je tam šéf, nebo jak je to? Popravdě řečeno, pan žalobce byl předsedou toho družstva a všechny ty věci vlastně napsal sám a nechal si je jen tak podepsat prostě takovou tou manipulací, ať už na družstvu, nebo tedy v tom domě, a využil svého vlivu, který měl, když tedy byl předsedou družstva, a takhle to prostě všechno zařídil. Jo. A ten smrad a ten bordel a to všechno, to se tam děje, to jsem si vymyslel. Jsi. To, že jsi blázen, ty to... Starej o svůj smrad, jako ty kočky jsou všechny kastrované, odčervené a nic tam nesmrdí. 40 koček v jednom bytě. 40 koček maximálně, samozřejmě. Já jsem řekla, že se to mění. Někdy je jich tam 10, někdy jich tam 15. 40 je extrém, to si nepamatuju, že by někdy prostě bylo 40 koček v mém bytě. Nicméně říkáte, že to většinou přechodní charakter. Přesně tak. Postaráte se o kočičky, ano. Zabezpečíte je, opečuje. A zaplatím to všechno. Zaplatíte, ano. A pokud to jde, tak je samozřejmě uložíte tam, kde jsou zčasnější. Je to ano. Tak? Takže mi to celé vychází jako manipulace pana žalobce, aby prostě vyhnal moji mandantku z bytu. Já děkuji, nemám dalších otázek. Dobře. Dobře, také vy potvrzujete, paní Valentová, že vlastně nějaký odpor vůči vám je pouze, tedy z toho činžovního domu, je pouze ze strany pana Steinera, ano? No, mě nikdo otevřeně prostě neatakoval. Ať se ti všichni boje. Všechno je jen iniciativa pana Steinera, ano? Všechno je jen iniciativa pana Steinera a nevím, proč by se mě měl někdo bát. Dobře, děkuji, mě toto bude stačit jako jenom malá doplňující otázka. Tak, můžete se posadit. Tak, paní doktorko, budete mít otázky k panu Steinerovi? Ano, určitě, děkuji. Tak, postavte se, můžete pokračovat. Takže, pane Steinere, jak už tady paní soudkyně řekla, vám se vůbec nelíbilo po odhalení toho, kdo vlastně stojí za tím odporem, údajným odporem vůči mé mandance, že? A to není vůbec žádný odpor. Teď jsem se tady spočítal. Za tu dobu, kolik se odstěhovalo lidí. Čtyři rodiny, čtyři byty. No, do dneška jsou dva byty prázdné, už jsem to tady říkal. Ale nikdo se tam ne kvůli tobě. Ne kvůli nikdo mě. Se tam aj kvůli tobě. Teď to ty lidi, co se odstěhovali, to podepsali tu petici. No i právě. Ty, co se odstěhovali. Takže v tom domě vůbec nebydlí. A i to podepsali, než se odstěhovali, chápeš to? Jsi tak, normální? Stačí, paní doktorko, pokračujte. Navíc lidé se stěhují, těžko budeme dokazovat, že se máte někde nějaký důkaz, že se přestěhovali jen kvůli tomu zápachu nebo kvůli těm kočkám? Podpis petici vám není dostatečný? No tak. Jste zpracoval. No právě, jo, ono, jo, to je nic. Pojďme se teďkon podívat na to. Vzpomeňte si, kdy vy jste měl zájem o koupi toho bytu paní mandantky. Ale určitě. Než se paní mandantka nastěhovala, paní Valentová, tak jsem měl zájem zakoupit byt pro vlastní dceru. Ano, přesně jak říkala. Nechtěla přistoupit na tu cenu, nechtěla přistoupit na koupi bytu. Ano. Se z obchodu sešlo. Takže v okamžiku, kdy ona řekla, že ne, tak vy už jste o to dál zájem neměl. Ne. Opravdu. Opravdu ne. Samozřejmě, že si o to měl zájem. Pořád si o to měl zájem. Snažil se s ní dostat ven. To není pravda. Dcera už má byt zařízený. Koupila se sama, sám jsem jí finančně podpořil. Byt zrekonstruovaný. A o ten tvůj byt, kdo by měl zájem, když ten smrad, tam by to museli dávat, já nevím, jak dohromady. To jsem blázen, nebo co? Víš, jako víš. Takže vy popíráte, že už jste potom v době, kdy se tam moje mandantka nastěhovala, o ten byt projevil znovu zájem. Já si nejsem vědom, že bych měl zájem o ten byt znova. Vy jste totiž s mojí mandantkou o koupi toho bytu mluvil ještě mnohokrát, že? Vy jste jí dokonce napsal dopis a když to nešlo po dobrém, tak přišly výhrušky. Ale výhrušky vůbec žádné přišly. Nevyzvedla si petici, která zůstala na radě dole, tak jsem jí ve zlosti prostě, abych bábu n***al, že jo. Jsem kdo to je napsal, u tebe, bába? Napsal dopis, který jsem jí strčil pod dveře, ale aspoň si to přečetla. No. Tak já vás upozorním, pane Steinere, abyste se tedy vyhnul vulgaritám, jinak se vystavujete postihu pořádkové pokuty. Rozumím. Za nerespektování soudu. Omlouvám se.
Pokračujte. Vy jste totiž mé mandance napsal dopis, kde, když dovolíte, pocituji, jo? Já tě pošlu i s těma kočkama do P, nebudu dále doplňovat, a pak jste v závěru tohoto láskyplného dopisu ještě dodal, ten byt dostanu za třetinu ceny, než jsem ti původně nabízel, uvidíš. Konec citace. Přečetla jsi? Splněný účel, pardon. Tak, a já splním, to, tak postavte se, splním to, co jsem vám před asi 5 minutami řekla. Vystavil jste se postihu pořádkovou pokutou, takže, pane Steinere, 2 500. Paní Valentová, 2 500. Vy se posaďte, vy odpovídejte na otázky, ale slušně. Ano, prosím. No já myslím, že tím tady pan žalobce dokazuje to, že právě o ten byt má stále ještě eminentní zájem. O to nemám. Tak. No nic, paní soudkyně, mohu vám předat ten dopis, kterého jsem před chvilkou citovala? Tak, přistupte. Děkuji, zůstaňte prosím, ještě nevím, jestli to založím jako listinný důkaz. A pane doktore, chcete nahlédnout? Nepotřebuji, děkuji. Dobře, děkuji vám, založím jako listinný důkaz. Pravděpodobně otázky už nemáte, paní doktorko. Ne, děkuji, nemám. Dobře, děkuji vám. Takže tímto výslechem jste vlastně sledovala tu linku, že pan Steiner má stále zájem o ten byt. Dobře, děkuji. Pane doktore, máte otázky? Ano, děkuji. Vážený soudy, já bych tady rád navázal na tento zmíněný dopis. Pane žalobce, můžete se nám tedy v krátkosti vyjádřit vlastně o co v něm tedy šlo, protože my jsme tady z úst mé kolegyně slyšeli pouze pár vět vystřížených. V dopise šlo jenom o to naštvat moji sousedku, paní Valentovou, protože už to jinak nejde. Nereaguje na naše prosby, nereaguje na petici, kterou vlastně si radši ani nevyzvedne. Ještě je taková milovaná zachránkyně koček, tak bych tam přišel a řekl bych něco. Neřekne nic, to tak jsem prostě afektu jí chtěl naštvat, tak jsem napsal dopis, abych jí... Takže skutečně to bylo pouze a jen napsáno proto, aby ona uvedla věci do pořádku. Ano. Aby to jí nějak nastartovalo vlastně k lepšímu nějakému výsledku tedy. O čem jsme se chtěli s ní i bavit, zkusil jsem to prostě, ale nefunguje to. Nefunguje to prostě. Řekněte mi, byla také v dopise zmínka o tom, o nějaké obnově ohledně prodeje bytu? Určitě ne. Nemám zájem o ten byt, protože dezinfekce, deratizace, já nevím, co všechno toho bytu, by byla větší hodnota než samotná hodnota bytu. Ano. Vy jste podobnou rekonstrukci, odstraňování zápachu vlastně provedl ve svém bytě, je to tak? Ano. Nechal jsem s tou udělat firmou, bylo to velmi nákladné, přestavět celé jádro, utěsnit s montážní pěnou a možnými prostředky, utěsnit všechny prostě vstupy, ať je to ve stoupačkách, ať je to prostě pode dveřma, všechno utěsnili, bylo to finančně velmi nákladné a ani tak se nepodařilo zápach úplně odstranit. Takže to jakoby nepomohlo, takže to byla zbytečná investice vlastně. Víceméně jo. Ano. Mě by také zajímalo především to, protože všichni asi víme, že kočky jsou především noční tvorové. Je ta intenzita hluku vlastně ještě horší v průběhu noci? Pane Ogáče, slyšel jste někdy mrouskat kočky v noci? A to jsou dvě. Jaký to je? Slyšel venku, a ne 40 koček. Ty tohle kočky jsou kastrované. Kočky i víš, kastrovaná. Co to znamená, že se nemrouskají prostě. Ty vůbec nerozumíš kočkám, vy vůbec nevíte, o čem vědět, mluvíte. Když si je berete z ulice. Tak je dávám kastrovat, odčervím, nakrmím. Prostě neexistuje něco takového jako mroucící se kočka v mém bytě. Celou noc. Tam není chvilka klidu. Není chvilka klidu. Jestli ty nemáš chvilku klidu ve svém bytě, tak to je rozhodně jiný důvod, než že z mého bytu dělají bordel kočky. Hluk a zápach, nic jiného. Tak stačí, pokračujte. Ano, já bych se vrátil vlastně k té rekonstrukci toho vašeho bytu. Ano. Mě by zajímalo zhruba tedy, jakou částku jste musel investovat. No, bavíme se třeba o 500 000 korun. Ano,
Tak to už je tedy opravdu náročná rekonstrukce. A já také vím, že vy jste dokonce uvažoval, že byste se přestěhoval nebo koupil jiný byt. Je to ještě ve hře? Můžete si třeba dovolit 3 jedničku o výměře 80 m2, třeba jenom o patro níž, abyste se zbavil toho zápachu? Za prvé už na to nemám peníze. Ano. A za druhé prostě já si ty prachy netisknu. Teď ten byt, to by byla mnohonásobná prostě investice, než jsem dělal sám u sebe. No o patro níž 80 metrů, to je ten můj byt, že jo, který ty chceš. Teď ti říkám, že už na to prachy nemám a nemám ani zájem, protože jenom dezinfekce toho bytu by byla nákladná, to není možné. Proto jsme tady, že jo, protože chce ten byt zadarmo. Protistrana tady neustále argumentuje právě tím, že vy jste chtěl koupit kdysi byt paní Žalované. Ano. Chcete ho teď koupit, abychom si udělali jasno? Nechci, dcera už bydlí. Sám jsem se podílil na nákladech, podílel jsem se na rekonstrukci svého bytu, nemám zájem a nikdy mít nebudu o ten byt zájem. Keci. Vážený soude, my znovu tedy opakujeme, že můj klient nechce koupit byt paní Žalované, pouze jde o to, aby zredukovala množství koček na maximální počet 5. Děkujeme. Nemám více otázek. Děkuji vám, můžete se posadit, přejdeme k výslechu svědků. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Hanu Polidarovou. Dobrý den, vážený soude. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano, je. Také jste byla poučena o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Ano. Poučení jste rozuměla? Rozuměla. Dobře, děkuji vám za potvrzení. V jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? S paní Valentovou i s panem Steinerem bydlíme v jednom domě a s panem Steinerem bydlíme dokonce na stejném poschodí. Jak vidíte tu celou situaci ve vašem domě vy? Paní soudkyně, je to zoufalý. Dokud si nenastěhovala tato milovnice koček. Prostě to... Dobře, slyšeli jsme hodně. Co vy tím konkrétně myslíte? Já tím myslím především smrad. Smrad v celém baráku, až vás slzejí v oči z toho, prostě je to barák celý jen načuchlej kočičincem. Věřte mi, je to zoufalá situace. Vy mluvíte o tom, že celý barák je načuchlej kočičincem, cituji, pravděpodobně i v bytě se projevuje ten zápach. To vám můžete potvrdit, protože pan Steiner hovoří hlavně o tom, že ten zápach je i v bytech, takže si od toho neodpočine ani v tom bytě, ani ve svém soukromí. To potvrzujete. Koupelna, kuchyň, všechno. Všude vám to vleze do koupelny, do obýváku, prostě celý byt. Dobře, pan Steiner se k tomu staví tak, že je to téměř omezování vlastnického práva. Vy máte stejný náhled? No, s tím souhlasím naprosto. Dobře. Hovořili jsme také o tom, že byla sepsaná jakási petice, pravděpodobně jste ji podepsala. Ano, podepsala. Když s tím pan Steiner přišel, tak jsem říkala, že budu první, která to opravdu podepíše. Dobře, ale řada lidí tu petici nepodepsala údajně ze strachu, tady s paní Valentové. Co si o to myslíte? Víte, paní soudkyně, u nás v baráku bydlí hlavně především starší lidi. A s kýmkoliv jsem se bavila, tak říkali, že nechtějí dělat zlou krev, že to tam dožijí a prostě v klidu. A chtějí dožít prostě v klidu. Dobře, pak mě zajímá ještě vysvětlení nebo dovysvětlení argumentu ze strany paní Valentové. Ona říká, že vlastně pan Steiner činí nátlak na ty obyvatele, na sousedy. Činil na vás nějaký nátlak, abyste to podepsala? Vy už jste to před chviličkou řekla vlastně, že jste to jako první podepsala, že jste řekla, že to podepíšete. Nicméně musím se na to zeptat. Ne. Nedělal nátlak, o ničem nevím. A opravdu pan Steiner přišel s tím, že se chystá podat tu petici, tak jsem řekla, že ji prostě podepíšu. No pochopitelně, že jsi řekla, že to podepíšeš, že s ním žiješ. Prostě, když se s ním válíš, normálně tam chodíš, ty Tak za prvý, mě netykej. Jo, protože dotyka jsme si vykali. A za druhý, s panem Steinerem jsme dlouholetí vlastně sousedi, bydlíme na patře. Ale houby, no. Sousedi, prosím tě, no. Teď s ním normálně tadyhle děláš
Závidíš jako, nebo co, o co ti jde? No ne, no. Že prostě samozřejmě mu podepíšeš všecko, co on ti předloží. Ale prosím tě, já mám taky veškeré svůj argumenty, který má na její. Pochopitelně, já že mu podepíšeš všechno. Ještě to popřeže s ním. Chovej se slušně. Tak, vážení. Já pouze připomínám, že nejste ve svém činžovním domě na chodbě. Buďte tak laskavi, chovejte se adekvátně k místu, kde se nacházíte. Víte, kde jste? Já ty lži prostě nemůžu. Víte, kde jste? Asi ale nevíš, jo, kde jsi. Jo. Tak, taky pane Štajnere. Podle toho chovej. Já to vím, ty paní soudkyně. Tak, paní Valentová. Paní Valentová, postavte se. Postavte se, paní Valentová. Já ti takhle teda nenadávám, jako ty mě. Paní Valentová, uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Dobře. Mě to za to stojí. No, tak jo, uvidíme, kolik jich ještě dostaneš těch pokut. Tak, děkuji, mě to bude stačit, paní svědkyně, v tuto chvíli. Pane doktore, navrhl jste předvolání svědkyně, prosím, začněte s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, já o vás vím, že často a ráda chodíte k různým přátelům na návštěvy. Ne. Ovšem mě by to zajímalo opačně. Chodí oni k vám? Jak často vás někdo navštěvuje? Nikoliv. Nikdo. Aha. Právě kvůli tomu smradu. Máte syna, navštěvuje vás i syn u vás doma? No, to je horší. Byl u mě jednou. A řekl mi, asi po 5 minutách mi řekl, mami, nezlob se, já tady jako opravdu nemůžu být v tom smradu, to se nedá, jak tady vůbec můžeš bydlet. A on ví, o čem mluví, protože on tam dříve žil v tomto domě. Ano, ale ano. To tam ještě nebydlela právě, tam ještě nebyl do té doby útulek, že jo, pro kočky, hotovej. No. Je tedy podle vás to, že paní Valentová má v bytě někdy až 40 koček, opravdu významným problémem pro všechny obyvatele domu, i když třeba vy přímo osobně ve vašem bytě s nimi nepřicházíte do styku? Jako víte co, to je po celém baráku ten smrad. To není třeba jenom v našem bytě nebo tak, to je po celém, to se rozlezlo všude možně. Tam vejdete do baráku a tam má slzej normálně v oči. Ano. Jo, to je prostě takovej. To čpí. Ano. No. Můj klient tady už řekl, že z vašeho domu se kvůli těmto problémům s kočkami odstěhovalo několik rodin. Můžete nám to potvrdit i vy? Můžu to potvrdit, dokonce Váňovi, ty se odstěhovali a ty bydleli dokonce až v 5. poschodí. No, proto jo. Se neodstěhovali kvůli kočkám, že jo? Ale ne, já jsem se s nima bavila několikrát. Ty se odstěhovali kvůli tomu smradu tvýmu. Prosím. Ano. No. Vážený soude, i paní svědkyně je tedy přesvědčena, že toto číslo těchto koček je opravdu neadekvátní, obtěžují vlastně svým puchem veškeré obyvatele domu a samozřejmě vydávají zvuk a je to celkově nekomfortní bytí pro ostatní, tedy obyvatele domu. Znovu opakuji, že naší straně jde pouze o to, aby paní Valentová zredukovala kočky na číslo 5. Děkujeme. Dobře, děkuji. A to jako mám mezi nima losovat, kterou utratím, nebo kterou si nechám, nebo kterou vyhodím na ulici? Tak, paní Valentová, postavte se. Paní Valentová, věřte tomu, že jsem celou dobu přemýšlela nad tím, zdali vám položím tuto otázku, nebo neuložím. Ono opravdu těch 40 koček, pokud to tak v skutku je, ještě se nekloním k tomu, že máme uzavřený případ. Nicméně, pokud to tak v skutku je, a těch 40 koček, jak vy tvrdíte, má 40 svých vlastních záchůdků, já si vůbec nedokážu představit, když tam je těch 40 záchůdků, kde jsou ty kočičky teda? Protože když tam je 40 záchůdků, kde tedy spíte vy, kde jste vy? Vy jste nikdy nechovala kočky, že? Právě proto, že jsem kočku chovala. Jedna ale kočka má jeden záchůdek. Nechte mě dohovořit. Nemluvíme vůbec o mně, hovoříme o vás. A vzhledem k tomu, jakým způsobem tady vystupujete a jak se chováte, tak mě opravdu nutíte k takovým zamyšlením, jak to tam funguje. Jak ty kočičky, když tvrdíte, že chodí na ty záchůdky, kam chodí, jak ty záchodky jsou tam uloženy a tak dál a tak dál. No, tak 40 koček a ty buď sticha. Krajtej, nechodí na 40 záchůdků, můžou chodit 3-4 na jeden. Jo? Záleží na tom, jak často se to vyměňuje.
Jo. Uh-huh. Není nutné a samozřejmě těch 40, to je naprosto přehnaná záležitost, jo. Koček je tam 10. I když jich tam budeš mít 10 těch 15, záchůdků, ty záchůdky jsou nějak velký. Neustále se to mění. A 40 koček nepotřebuje 40 záchodů. Ne, 40 ne, ale i kdyby každá kočka nebo 4 kočky chodily na jeden záchod, jo, tak jich tam musíš mít minimálně 10. A každá tak, že jo, tak, přepravka nebo... Podívejte se, byla tam hygiena, řekla, že je to v pořádku. Dobře. Jako já nevím, o čem se tady bavíme. Otázkou je, kdy ta hygiena tam byla, otázkou je, kolik koček jste v tu chvíli v bytě měla. Mně tady toto bude stačit, opravdu tady ty argumenty některé jsou lehce na vodě. Nicméně proto to ověřuju, proto s vámi tímto způsobem, vlastně neadekvátním tomu soudu, diskutuju. Můžete se posadit a nechci slyšet už od vás ani slovo, pokud nedostanete otázku. Paní doktorko, budete mít otázky ke svědkyni? Ano, samozřejmě. Tak prosím. Děkuji. Takže paní svědkyně, jaký je váš vztah k panu žalobci? Co tím sledujete? Jako? Jsme přátelé, bydlíme na stejné poschodí. Co? Já tím nic nesleduji, já se pouze ptám, takhle, ale... jaký je váš vztah, protože víme, že spolu trávíte spoustu volného času a že se vzájemně navštěvujete. To je pravda. Tak to je prostě úplně normální, adekvátní otázka. No, vy jste rozvedená, on je rozvedený, že? No pochopitelně. A jsme dlouholetí kamarádi, máme si co říct. Ano, protože jste dobří přátelé, ano. Tak vám nedělá za těžko se navštěvovat a chodit k němu do bytu, který je na stejném patře jako ten váš. To znamená ten smradlavý byt, z kterého vy musíte utíkat a váš syn tam nebyl za poslední 2 roky ani 5 minut zase kvůli tomu smradu. Je to tak? Můžete mi říct, proč řešíte můj vztah s panem Steinerem, když ta lenta vypatlaná, vaše mandantka, to je prostě který má bytě 40 koček. To tady řešíme. Neřešíme tady vztah můj s panem Š... A to ona může mě urážet? Tak... Nazýváme... Buďte tak laskavá. Správný věci. Nevyvolávejte mě jako paní učitelka ve škole. Tomu opravdu nemáte oprávnění. Já se omlouvám. Pokračujte. Já tady samozřejmě nehodlám posuzovat váš vztah, panu žalobci. Je to kamarádský vztah, ano. Jaký mají normální sousedé, který normálně fungují, ne jako tady paní tyranka zvířat. No, ale prostě trávíte... Občas jdeme i do kina, do divadla, jdeme na procházku, netrávíme ano. Jenom v tom bytě. Teda. Ale prostě trávíte spolu poměrně dost volného času, je to tak? Trestný čin? No. Ne, není to trestný čin. No. Já myslím, jenom... že tady jde o kočky, ne o to, jestli já tady se kamarádím s někým nebo nekamarádím. To jistě ano, já bych tady jenom ráda dokázala, že díky tomu vašemu vztahu výpověď paní svědkyně nemůžeme brát jako úplně relevantní. Z toho důvodu, že mají mezi sebou vztah? Ano, protože my prostě v podstatě tady předkládáme to, že veškerá ta žaloba je iniciativa pouze pana Steinera. Takže mi chcete říct, že když budu s někým kamarádit, jo, anebo nebudu, tak ten smrad bude větší nebo menší, nebo těch koček se sníží, počet, zvýší počet. Tak, pane Steinere, tak toto není ring volný a dost. No na blbou otázku to byla odpověď, nezlobte se na mě, paní soudkyně. Pane Steinere, postavte se. 5 000, můžete se posadit. Děkuji. Takže... Mohu dokončit. No ty taky dostaneš paní doktorko, nějakou pokutu, ne, já navážu teď na to, co jste právě řekla. Vy říkáte, že vlastně svědectví paní svědkyně je... podjaté, řekněme, nicméně budu argumentovat trošičku tou peticí. Tu petici nepodepsali jen tito dva lidé. No, to sice ne, ale podepsala to. Dcera pana Steinera, která v baráku vůbec nebydlí a je to dcera, podepsal to syn paní svědkyně, který, jak ona sama řekla, za poslední 2 roky u ní nepobyl ani 5 minut, takže nemá vůbec tucha, jak to tam funguje. Podepsali to 2 lidé, kteří už se odstěhovali, údajně kvůli alergii, ale už tady taky padlo, že se odstěhovali ještě dřív, než se mandantka moje nastěhovala. Takže zase jsou to všechno lidi, kteří vlastně s tím nemají co dočinění. Námitka, syn paní svědkyně tam žil a proto se odstěhoval. Ano. To jsme slyšeli v předchozím výslechu, paní kolegyně. Dobře, děkuji. Dobře. Takže děkuji vám za vysvětlení, paní doktorko. Námitka se přijímá. Můžete se posadit, pokud nemáte další otázky, paní doktorko. Ne, nemám, děkuji. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech tedy skončil. Dobře. Můžete se posadit.
Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Lenku Steinerovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byla poučena o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměla? Ano, rozuměla. Dobře, děkuji vám. Tak v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem bývalou ženou tady pana Steinera a máme vlastně tady s paní sousedkou jeho jako... Jako společného známého. Společného známého. Dobře. Paní svědkyně, vy jste zřejmě v tom domě bydlela, pak jste se z něj odstěhovala. Odstěhovala jste se v době, kdy už tam paní Valentová bydlela, nebo jste se odstěhovala už v době, kdy tam ještě nebydlela? Odstěhovala jsem se, když už tam nebydlela. Znala jsem... Když už tam nebydlela. Budu směřovat dále se svýma otázkama, to znamená, vy si myslíte, že můžete soudu něco podstatného sdělit v tomto případě? Myslím si, že ano, protože znám svého bývalého muže. Dobře, ale asi méně znáte situaci v celém domě. Jednáme tady o tom, že paní Valentová chová velký počet koček a to obtěžuje nájemníky v domě. Můžete něco soudu o tom sdělit? Já si myslím, že ten počet je adekvátní, že tam byla přece hygiena, tam si můžete nechat. Dobře. 40 koček je podle tebe adekvátní? Já ukončím tento výslech, paní Steinerová, a rovnou předám slovo vám, paní doktorko, protože s největší pravděpodobností víte, proč jste navrhla předvolání svědkyně, tak prosím, začněte. Prosím. Děkuji. Dobrý den. Tak, paní svědkyně, vy mi prosím vás řekněte, když jste byla provdána za pana žalobce, tak jak to tam probíhalo, co se stalo a hlavně, jestli byl předsedou družstva? Předsedou družstva byl, ale jenom krátce. Jak Zdy tomu skonč. Máme rozumět, jakože se dobrovolně vzdal své funkce? Úplně dobrovolně ne, byl k tomu víceméně dotlačen, protože tam docházelo k nějakým šachrům v účetnictví a potřebovali ho. Vím, nebylo nic dokázáno, nevím, co tady táš, takovýhle věci. To je tady snad o kočky, ne o to, co jsem dělal, kdy, jak. Manipulátor. No. Námitka, tohle to vůbec nesouvisí s naším jednáním. Tady opravdu mluvíme o kočkách, nikoli o... Námitka se přijímá, pane doktore. Paní doktorko, ptejte se jinak. Dobře, dobře, OK. Když jste se dozvěděla o té petici vůči mojí mandance, tak co jste si pomyslela? Viděla jsem, že to je přesně on. Manipulátor. Všechno, co chce dokázat, tak prostě jde přes mrtvoly. Ty asi neznáš svého bývalého muže, protože to je naprosto skvělý člověk. Znám ho velmi dobře. Já rovněž. Dobře. Tak, paní doktorko, pokračujte. Ano, ano. Mě by zajímalo, jestli opravdu si, váš názor, jo? Proč zrovna moje mandantka, proč si na ní zasedli, jestli jde opravdu jenom o ty kočky? To si nemyslím vůbec. Tady madam štěkal pes celý noci. Nikdy ti to nevadilo. A proč najednou kočky ti vadí? Smrad, hluk, vadí to celým baráku, jak už jsem řekl. Já si spíš myslím, že je v tom byt, pes nedělal žádný... který jsi si. Tak, paní smrad. Doktorko, pokračujte. Mohu? My už víme, že tady skutečným důvodem, proč tady vlastně jsme, je zájem pana žalobce o byt mojí mandantky. Zajímá mě, jestli projevoval zájem o ten byt. Námitka, my už jsme tady jasně řekli, že nám nejde o tento byt. Námitka se zamítá. Pokračujte, paní doktorko. Děkuji. Takže prosím, odpovězte, jestli měl zájem o byt mojí mandantky i v době, kdy jste byli manželem. Ještě když tam tady paní nebydlela, paní Valentová, měl zájem. To byl ještě ten byt dokonce... zajímavý. A teďkon co, tyjo? Teďkon jako budu platit deratizera, budu platit co, aby ten byt... Já ty prachy netisknu, se zbláznila, ne, tyjo? Myslím si, že ne. Že ho máš pořád, ten zájem. Takže... Vždycky se umíš tvářit jako lidumil a... Tady maminku si chtěl poslat do pečovateláku a připadalo ti to hrozně vtipný, že se o ní postaraj. No a není to pravda? Tak, toto není předmětem tohoto sporu, to si nechte na jindy. Ano. Máte nějaké další otázky? No, já bych to v podstatě už asi jenom shrnula. Prosím. Že tedy my jsme prostě dokázali, že jde jenom o to, aby prostě pan Steiner se dostal k bytu mojí mandantky. Pane děkuji. Doktore, budete mít otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, řekněte mi prosím, kdy jste v poslední době navštívila paní žalovanou? Tak
to se nenavštěvujeme, ale občas si zavoláme a setkáme se někde jinde. Dobře, tak mě jde o to, kdy jste naposledy navštívila její byt konkrétně. Její byt ne, ale vím, že se stará o kočičky a má je tam chviličku, pak je zase předá dál, dával je do rodin. No, možná, kdyby jste tam přišla, jak by si viděla, takže jak to vypadá. Vy jste tam ani nebyla, takže vlastně vůbec nevíte, jak to tam teď vypadá. No, přesně jsem tam, přímo jsem tam nebyla, ale ta hygiena tam byla přece. Víte, nám tady naší straně jde celou dobu jenom o to, aby paní žalovaná tedy zredukovala počet koček, aby to pro všechny bylo únosné. Uvědomujete si to? Já si spíš myslím, že chce, aby skončila na ulici. Ne, a vy tedy nevíte ani v celém domě teď, jak to aktuálně vypadá, jak sousedé, co na to všichni sousedé říkají. Ty tam nežiješ, ty vůbec nemáš žádný přehled, prosím tě. Vy jste tady také zmínila tu zprávu z hygieny, ovšem ta zpráva z hygieny je 2 roky stará, takže teď ta současná situace tam vypadá úplně jinak. Dobře, od té doby se totiž ten počet koček zvýšil. Já bych tento svůj tedy výslech paní svědkyně ukončil, protože já znovu opakuju, naší straně jde pouze o to, aby paní žalovaná snížila počet těchto koček na maximálně 5. Děkuji. O byt nám nejde. Doufám, že neskončí na ulici. Tak, dobře, děkuji. Děkuji, pane doktore. Paní svědkyně, už jste soudu pravděpodobně sdělila všechno. My jsme v podstatě stále ty stejné argumenty slyšeli. Celou dobu během tohoto jednání soud má vše potřebné k tomu, aby mohl postoupit dál. Děkuji, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany, pane doktore? Nemáme. Děkuji vám z vaší strany. Ani my ne. Tak, děkuji vám. Tímto soud prohlašuje dokazování za ukončené. V krátkosti závěrečné návrhy, prosím. Vážený soude, trváme na našem návrhu tak, jak byl přednesen na začátku dnešního jednání. Žádáme, aby soud limitoval žalované chov koček na maximální počet 5, což by bylo adekvátní vzhledem k velikosti bytové jednotky, kde kočky jsou chovány. Děkuji. Tak, děkuji vám, paní doktorko. Ano. Vážený soude, návrh protistrany i nadále odmítáme. Nijak se neprokázalo, že by chov koček ve skutečnosti omezoval chod celého domu a někoho tak hrozně moc obtěžoval. Pobyt koček v bytě je většinou přechodného charakteru, takže se nedá hovořit o trvalém stavu. Takže žalobci, prostě trváme na tom, že jde o ten byt a vůbec nejde vlastně o kočky, že je to zástupné téma. Tak dobře, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žalovaná je povinna omezit chov koček ve druhém patře činžovního domu na ulici Dukelská 83 v Praze 8 na maximální počet 5. Za druhé, žalovaná je povinna uhradit žalobci náklady soudního řízení, které budou vyčísleny v písemném vyhotovení rozsudku, a to do 3 dnů od právní moci rozsudku k rukám právního zástupce žalobce. Můžete se posadit, vyslechnout si krátké odůvodnění právě vyneseného rozsudku. Tak, paní žalovaná, hezký koníček máte. Každý z lidí má své koníčky. Ten váš je, jak jsem řekla, hezký, ale vhodnost chovu koček v činžovním domě, v tak malém bytě, v tak vysoké kvantitě, je, řekla bych, pro ostatní nájemníky domu obtěžující. Dále jsem chtěla upozornit tedy paní Valentová, že pokud byste nerespektovala tento rozsudek, tak soud má právo vám ty kočky odebrat. Tak, děkuji vám. No, konečně to máš černý na bílý. Dost. Proš. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. Zpočátku dobře míněná snaha se může leckdy obrátit proti svému původci. Paní Zdeňka by ráda pomohla každé opuštěné kočičce, kterou uvidí, ale není v silách nikoho zachránit ta zvířata všechna. A při 40 kočkách v jednom bytě je už také potřeba si položit otázku, jestli je to pro ně ještě doopravdy pomoc.
podmínky, v nichž potom žijí, nevyhovují ani jim, ani obyvatelům domu, kteří se stávají nedobrovolnými rukojmími urputné snahy zasloužilé chovatelky páchat ve jménu němých tváří za každou cenu dobro.